do pekla. Čertům směle za hříchy, vyprášíme kožichy, kupředu musíme jít, ať stihne včas ve mlýně být. A teď všichni! Raz, dva, tři, čtyři, kupředu levá. Mám čerti neva. Mám čerti neva. Kupředu levá. Kupředu levá. Ten, kdo strach nemá. Vyše jim zrát. Honíš nás jak na důdou kozu. Ať jedno a celá odpekla. Jen když kráží přímo do pekla. Čertu směle za hříchy. Vyprášíme kožichy. Kupředu musíme jít. Ať stihne včas ve mlý. Co chcete?